Nakonec lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play videa. Tentokrát jsem dostal chuť na Bushido, takže jsem si založil nového avatara. Je to Fall of the Samurai a je to bez střeleckých jednotek, který pojedu. Uvidíme, co to udělá. Je to teda na 5000. Mám tady dvě jednotky odvedence s kopím a další 4 jednotky kačí s katanami a jednu jednotku jariky, takže uvidíme, co se stane. Je to moje první bitva za Bushido generála, takže uvidíme. A my chceme Kiyoshi, já chci Shogitai. A nevím, jako, jak jsou drahý tyhle, že by mi mohly sloužit jako, jako štít. No, uvidíme, dobijeme tohleto a uvidíme, co to udělá. Budu si potřebovat asi nějaký pěkný returnery odemknout taky. Takže budeme muset doufat, že budeme vyhrávat co nejvíce bitev. Tak, hráči se hledají, výborně. Já potřebuji jednoho hráče, výborně, proti nich nalezen. Oh. No, just nemám asi problém, no, ale nevadí, sedmička generál. A má oblíbené pěchotní střelce, to je hezké, to se mi hodí, pěchotní střelce, hlavně těch má hodně. A nemá žádný mečový jednotky, to by bylo boží. Protože určitě nebude čekat, že já budu mít Bushido styl 24 a 50 pro her, tak toho bychom dali dát mohli, uvidíme. Samozřejmě jak to dopadne. Jelikož já nemám žádné veterány, tak to bude asi složité, ale nevadí. Myslím si, že v 5000ových armádách veteráni nejsou vůbec potřeba a je to spíš si myslím lepší bez veteránů. Takže mu napíšem GLF, výborně. A tam jsou jestli rády. Tak, super, pecka, nářez bomba. A jak je na tom. A ještě asi není rády. A počkáme ještě chviličku. No, tak ale mohl bys něco s tím dělat, kámo. Not yet. Tak moment ještě, počkáme. Já se přihlásím až v bitvě, ať to video netrvá tak dlouho, jenom tady s vytečeným čekáním. A nebo víte co, ještě vám něco povím. Toto video tedy bych rád, výborně, už je ready, výborně, takže jo, můžeme to odbouchnout. Toto video bych rád uploadnul na YouTube ve 3D, nebo takhle ve 3D. Dal bych tam možnost sledovat toto video ve 3D. To znamená, že vy vlastně, nebo YouTube si nějak upraví tohle video do 3D obrazu. Pokud budete samozřejmě chtít. Takže vy budete k tomu, pokud byste chtěli takhle sledovat video, tak podle toho, co jsem teda někde vyčet a to, tak byste měli mít takový ty brýle s červeným a modrým sklíčkem. Ty si nasadíte, přepnete si tady někde vlastně, když to bude mít plný obraz, tak tady vlastně, jak si nastavujete rozlišení, tak vedle by mělo být 3D, to si zapnete a ono se vám to předělá do 3D a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže bude to takový testík, zkusíme to a uvidíme. Ještě jsem to nikde neviděl, vlastně Shoguna natáčenýho takhle ve 3D, takže by to mohlo být celkem zajímavý. Já doufám, že to nebude dlouho trvat, je to na 5000 financí teda, takže si doufám a troufám si tvrdit, že to nebudeme ani dlouho načítat, pač nejsem na notebooku, jsem na normální počítači a tady mi to trvá trošku déle, tedy. Výborně, takže zase tak dlouhé to nebylo. Super. Takže tvrdí mě používá returner. Jo, že uvidí moje jednotky, ať se podívá. Ale jakož on má v oblibě střelecké jednotky, takže my tohle a tohle dáme takhle. Tak, výborně. A generál takhle. Přesně tak jsem ho chtěl, tak. A takhle. Ne, takhle, výborně. On asi o té kavalerii tedy ví, pokud umí rozmístění mých jednotek. A jdem na něj. Já jsem teda slumil úplně zvuky, protože někdo mi psal, že mě neslyší skoro. Takže vím, že při prvních videích tomu tak bylo, že jsem měl ten zvuk nastavený hodně špatně.
ale teď si myslím, že při posledních videích už to snad bylo dobré. Přesto mi někteří ptasali, že nic moc neslyšej. A já si myslím, že to nebude velký problém, pač nemá vůbec žádnou protikavalerní jednotku, takže my uděláme toto. Já si teda dost troufám, teda to si musím říct, protože... Tady bude mít asi kavalerii ještě. Dle mých výpočtů a propočtů, tady to je, kdo... Black Bear Infantry, a tady jsou lučišníci pouze a jen, výborně. To já doufám, že nějak moc kavalerii mít nebude, ale raději počkáme, nebudeme se hnát nikam. Tak to bude asi nejlepší. Zbytečné riskovat. Když tamhle to dojde, by se mi hodilo. Takže já se přemístím sem s kavalerií na druhou stranu. Tak, výborně. A tady vlastně... Tady je dobře, že on udělal toto, že já bych na něj chtěl zaútočit přes les tady. A vlastně být po co největší dobu chráněný lesem. Ty ztráty těch jednotek by se měly snížit, což je fajn. A vlastně... Nepotřebuju vlastně tolik pak blokovat jeho střelbu mýma odvedencema s kopím. Takže my tady obsadíme lesík. Teda lesík, ježiš, marec to melu. Dojo meče, tak, výborně, to už je lepší. Super nářez bomba pecka, tak. Ano, on se snaží využít tady docela rozumně se tady přesune do lesa, podle všeho. Mám takový podezření, že tam bude mít nějakou jízdu, i když moment, počkat, ještě se podíváme, já nevím, jak jsou zkušený ty jednotky. Aha, takže tady to je 5. level, tady to je 0. tady to je 2. Takže já jsem mám takový pocit, že asi jízdu mít nebude, protože... už na 5. levelu jsou ty dost drahý. To je nějak přes 1000, takže mám takové podezření a doufám, že jízdu mít nebude. Já se počítám správně. Tak a tady to se mi nelíbí. Co, už střílí na mě? Ne, nestřílí, to je nějaký pták, ale pták. Pták tu letí, nevím kde je, už asi se zmizel. Tak, já se přemístím takhle do toho lesíka teda, chvilku vydržím, než tady obsadím dojo, to už každopádně. Tak, výborně, už ho obsazujeme, super nářez, bomba, trooper, aho, výborně. Tak. Já doufám, že nebudu na dostřel. Zatím. A to vymyslíme, protože útokem čelně bychom přišli o dost mužů. A já se tedy přemýslím tímhle bočníma jednotkama. Se přemýslím jednu sem. A vemu ho takhle. A špatně, znovu a lépe. Takhle, sem. A takhle, že nechci. Výborně, tak by to mohlo být fajn. Prosím, rychle. A touhle jednotkou zkusíme sem takhle. Výborně. Tak, jak jsme tady na tom. Výborně, tohle máme obsazené, takže nasednout, šup. Ať to sviští. A pokusíme se objet. Ano, ono postupuje dopředu, to znamená, že ne zpět. Proč vyjdete pomalu, prosím rychleji, děkuji. Ano, tak přesně to jsem nechtěl, ano, tak to se mi nepovedlo. A my zaútočíme tady těma čelně tedy. Tak, výborně. A tady uděláme toto, tady uděláme toto. Tady uděláme to třeba toto. A tady taky toto, tak. Super. Kavalér je nasedlá. Výborně, na ty si střílej jak chceš. Tak, generála přisuneme. A tohle je nepříjemné. Já doufám, že vydržej. Kluci, vydržte. Jak se k ním dostanete, tak vyhrajete.
Tak to je brutální. Tento hráč očividně ví, co dělá. Tady z toho generála přisuneme sem, výborně. Výborně, výborně, ještě chvilku vydržte. A teď dáme toto. Jo, super. Tak, útok, prosím, rychle, díky. Nechoďte pomalu, jděte rychleji. Tak, jízda takhle. Dozad pěkně. A tady už je to pro něj velmi špatné. A myslím si, že tato bitva je rozhodnuta. Že jsem se k němu dostal. Aha. Co se děje? Nějaký zásek? Nějaký lak? Velmi nepříjemný lak, prosím. Nemám rád takové věci. Ano, výborně, tady jsme mu prolomili pravé křídlo z mé strany, jeho levé tedy. A ježišmarja, jsem to prorovedl zase. Stop. Vy útok sem, díky. A vy útok sem. Tak, ale co tak těžký to nebylo, protože Bushido armáda je brutální, pokud se dostane vlastně k vám, tak je po vás. A co se mi povedlo, žádná jednotka mi neutekla a naprosté vítězství, je to tu? Super nářez. Teda doufám, že to bude nějak vypadat v tom 3Dčku, jestli se to povede teda. Protože, nevím, no, mohl jsem udělat nějaký záběry zblízka, to je fakt. Jenomže ono u toho live videa je to docela těžký se furt přibližovat a dělat nějaký záběry z boje. Uvidím, jak to bude vypadat, když to bude fajn, tak tak bych se o to snažil víc, o ty záběry z boje blízka. Tak, podíváme se ještě na statistiky, určitě jsem ho přečíslil, protože on měl zaprý zkušený jednotky, což, jak jsem už říkal, se vůbec nevyplatí dávat do 5000ových bitev, vůbec. Taky jsem se pokoušel dřív ti dávat vlastně ty moje nejzkušenější jednotky a řekl jsem si, ha, tahle ta jednotka vypláská třeba, já nevím, 4-5 jednotek, ale to přece bylo moc, jo. Jakmile vydrží na vás povolu nějakých 200 lidí víc, tak asi můžete být zkušenější, jak chcete, že? Takže fajn. Takže doporučuji dávat maximálně, já nevím, na prvním levelu. Jo, ale nějaký pátý level jako můj nepřítel si myslím, že je moc nákladný. Jo, takže opravdu doporučuji první, druhý, nebo nultej a první level. Maximálně asi ten druhý víc, určitě ne teda, jo. I ten druhý se mi zdá už moc. Nevím, možná někdo se mu nebude souhlasit, jenom říkám prostě to jak to hraju já, jo. A už ty byste statistiky mohli naběhnout. Tak, výborně, moje první vítězství za Bushido generála. Přeskočit na souhrn, koho jsme dostali. A katana. Kačí s katanami, výborně, ty se hoděj. Super, podívejte se, už máme první strom, takže super, Bushido. Bonus útoku za pohybu, posem s ním, výborně. Jo. No, tady toho střeleckého mě taky docela láká střelecky, já mám na tom druhém mám. Jenom. Morálkovýho. Takže výsledky, já měl 990, můj nepřítel 570. Jo, moje ztráty 395, jo, ale pobytí nestoráž 438, výborně. Takže statistiky jednotek, 163 katana kačí, výborně. A jinak celkem bude konce, můj generál si sekl 18 lidí zabil, výborně. Takže jo, takže tady to byl takový testík, bitva sice nic moc, ale uvidíme, jak to bude vypadat v tom 3Dčku a uvidíme. Takže jo, takže zatím se mějte a zdarec.